A dobře letěl. No dobře. Takže na tohle já prostě nemám, vole. A jsem možná dobře na to nemáš, vole. Já jsem dítě, vole, za otec od rodiny. Velká paráda, borci, co? Lepší než hlavy na Věžďárské, ne do piči. Rozí to! Kdyby hele, Pojď, Zbyňku, pojď! kdyby Skuny jako týden masíroval, tak taky ti nedával na něco většího. No. Je, Zbyňa posranej, vole. Porky, jak tomu roz... Paťa má za sebe záchovy vždycky, no. Na tom slábičku. Tak to bojí, no. Nebo se bojíte, že jsem... Pojď. Jedeš? A je, vole. Pozor, jedu. Tak si veď ztrátil, vole. Říkáš, typu na pás. Ne. Tak tady je to relativně bezpečný na těch chráničích na tom dopadu, vole. To není. Ale nechtěl bych to prožít, vole. Dopíchnu se řídko do prdele nebo do břicha, vole. Chráň se chrání. No, pomáha, že to zabiješ. Dobrý, rychleji! Jak to se zabiješ, vole, musíš To je rychle, ty. vole. Chceš víc, Paťák?